Když si chce někdo pořídit psa typu bull, tak většinu na misky váh dává pitbull teriéra a amerického staffordshireského teriéra. No a od toho máme psí duel, abychom vám tyhle dvě plemena mezi sebou porovnali. V našem tlapkaringu přivítejme dva Američany. Amerického pitbull teriéra a amerického staffordshireského teriéra. Obě plemena jsou vhodná pro zkušené pejskaře s přirozenou autoritou a důslednou výchovou. Díky krátké srsti jsou vhodní spíše do bytu, jsou závislí na své rodině a hlavně páničkovi. Milují mazlení, akorát jsou u toho jak slon v porcelánu. Člověk si musí dávat pozor na jejich typické drbnutí bradou, kde vám chtějí vlepit pusu v záchvatu vítací radosti, ale v jejich podání je to spíš jak rána pěstí z lásky. Co mají ještě společného, je jejich typický zvukový projev, podobný snad kozímu mečení, když něco hodně chtějí a nemůžou. Obě plemena bývají hůře snášenlivá s jinými psy, pitbull snad ještě o trošku víc než amstaff. Co se týká vzhledu, je pitbull atletické postavy a amstaff je oproti němu o něco menší, s mohutnější stavbou těla. Pitbull je také víc akčnější a náročný na pohyb než stafford. Oba je ale důležité dostatečně unavit a hlavně řádně naučit samotě, protože díky jejich silnému zkusu dokáží v bytě nadělat nevídaně velkou paseku. O krátké životnosti hraček asi nemluvě. Jako všechna bull plemena jsou tvrdohlaví, akorát amstaff snad o trošku víc než pitbull. Ohledně výcviku. Pitbull do všeho dává 120%, má větší takzvaný game, je víc akčnější a i zbrklejší. Stafford je víc přemýšlivější a trochu méně akční. A je na čase si představit dnešní hvězdy psího duelu. Za pitbull teriéry bude soutěžit Wakabi a za staffordshireské teriéry Gudinka. Oba psi se vrcholově nevěnují žádnému psímu sportu, tudíž tím výsledky v psím duelu nebudou ovlivněny. Teď ta zábavnější část našeho duelu. Druhá část se skládá ze třech úkolů pro pejska a pánička. Cílem není splnit úkoly na jedničku s hvězdičkou, ale ukázání, jak spolupracuje dané plemeno s páničkem při plnění úkolu, který vidí poprvé. První úkol je přivolání přes takzvanou uličku hrůzy. Pes bude muset přeběhnout přes různé nástrahy v podobě hraček či různých pamlsků položených na papírech, aniž by si toho všimnul. Pánček svého pitbulla nadšeně volá, ale ten je klasicky tvrdohlavý a chce se po cestě nejdřív občerstvit. Vyzbírává postupně šunku, plátkový sýr a lahodné poloměkké pamlsky, které zatím v psím duelu žádný mlsný pejsek nevynechal. Panička se staffordem se nechtějí nechat zahambit a tak si na pomoc vzala pytlík oblíbených pamlsků. Stafford je také tvrdohlavý a chce si být jistý, že nepřešel nějakou dobrůdku a tak papíry radši zkontroluje. Poslední stanoviště přeběhne a rozhodne se paničku poslechnout a s nevinným výrazem se přiřazuje k noze. Druhým úkolem je opičí dráha, kterou pejsci vidí poprvé. Skládá se ze skokové překážky, tunelu a slalomu. Překonání dráhy je na čas. Pitbull se vrhá do plnění úkolu na již zmíněný 120% a nevědomky schazuje zadní nohou první překážku. Páníček se snaží pamlskem psa dostat do tunelu, ale ten to nechce pochopit a tak páníček pokračuje radši dál. V zápalu soutěžení jde páníček slalom z opačné strany a znovu vidíme velké nadšení až zbrklost pitbulla při překonávání posledních překážek a máme je oba za cílovou čárou s úsměvem od ucha k uchu za 35 vteřin. Ze startu vybíhá druhá dvojice, hezky sladěná a předpisově zdolávají první skok. Tunel na prvním pokus probíhají a míří ke slalomu. Díky klidnějšímu chování se nechá amstaff přesněji navádět k prokličkování mezi tyčkami. Kvůli vynechané tyčce poctivě opakují celý slalom a řídí se do cíle, mohutným skokem překonává amstaff poslední překážku a jsou v cíli za 25 vteřin. Poslední úkol z druhé části je o žravosti. Co všechno je schopen pejsek sníst. Pitbullové většinou mívají rádi pamlsky a při výcviku na ně rádi poslouchají, ale musíte se dát při výběru záležet. Čím víc vonavější, tím lepší cvičení. Každopádně ještě víc než pamlsky mají rádi hračky a hru na přetahovanou. Náš zástupce pitbullů snědl piškoty, granule, mrkev a ochutnal i okurku a křupku. Amstaff je na tom s vybíravostí pamlsků velmi podobně a též má raději hraní s peškem či jinými přetahovadly.
Panička se mu snaží nabízet připravené jídlo, ale ten snědl jenom piškoty a část granolí. Nad zbytkem pohrdnul a čeká spíš na šunku jako v uličce hrůzy. Pojďme si shrnout druhou část. V prvním úkole to o jeden snězený pamlsek vyhrál Amstaff, v druhém úkole vyhrál jednoznačně Amstaff a ve třetím zase Pitbull. Třetí část je náš tlapka test, takový sranda závod pro poměření dovednosti pejsků. První máme přivolání na čas. Páníček zavolal Pitbulla a ten se mršnými skoky s pověstným širokým úsměvem za ním přiřítil za úžasných 2,2 vteřin. Amstaff zatne své svalnaté tělo, doslova to očkrábne a u volající paničky je za 2,4 vteřin. U druhého úkolu půjde zase o vteřiny. Cílem bude zbaštit všechny piškoty v nejkratším čase. Dychtivý Pitbull se znovu těší na další úkol. Za podpory pánička vyzobává jeden piškot za druhým. Prožvíkává se do konce v čase 11 vteřin. Amstaff s podobným elánem zahrává na místě a vydává se doslova vysávat piškoty bez většího žvíkání a tím se dostal do cíle v lepším čase za 6 sekund. Poslední úkol je tak trochu prověrkou věrnosti k páničkovi. Do našich tlapkavaků jsme schovali dvě cizí osoby a pánička. Nyní uvidíme, zda vůbec bude mít pejsek zájem najít svého pánička a v jakém čase. Protože jsme v otevřeném parku, kde kolem prochází pejskaři, nasadil pro jistotu pániček Pitbullovi náhubek a já jsem se jela dělat případnou kotvu, kdyby chtěl pejsek odběhnout dál. Myslím si, že za komediální výstup špatné kotvy bych určitě nazbírala nějaké body. Zpět k závodníkům. Pitbull se nechal rozptýlit náhubkem a udělal kotrmelec při snaze následování pachu pánička. Během chvilky už pak pánička dohledal a s velkým nadšením ho přivítal v čase 35 vteřin. Amstaff stejně jako všechna bull plemena neskutečně milují své páničky. V případě, že se dostanou do útulku, tak ze všech plemen trpí bull plemena psychicky snad nejvíce. Náš Amstaff po chvilce hledání objevuje pachově, kde se panička skrývá a ta se pro něj odhaluje v čase 23 vteřin. A na závěr rekapitulace našeho tlapka testu. V prvním úkole zabodoval Pitbull, ale v ostatních úkolech zase Stafford. Druhá část dopadla těsně o bulí chlup. V tlapka testu ale vyhrál Amstaff. No a který je pro vás vítěz? Pochlubte se nám do komentáře. Tlapku na to!